Dobrý den. V naší České republice existuje kolem vody spousty institucí a organizací, které stojí za chodem přehrad, vodních elektráren, prvků plavebních cest, správy vody v krajině, vodohospodářské stavby. Chtěl bych vám sobě i vám přiblížit tyto státní podniky, úřady, organizace, které dělají činnost, kterou nikdo v podstatě nevidí, ale stojí vždycky někdo za ní. První rozhovor byl s panem ředitelem ředitelství vodních cest, panem inženýrem Fojtu. Ten najdete na našich webových stránkách hlodíme.cz. A další organizací, kterou jsem vybral, je Povodí Vltavy. Dnes bych rád pohovořil tady s panem Petrem Kubalou, teďkom jestli budu říkat správně, doktorem přírodních věd a ředitelem Povodí Vltavy. Řekl jsem to teda správně. Řekl jste to úplně přesně. Poprosil bych vás pro nás, loďaře, co všechno v podstatě Povodí Vltavy dělá. Rád bych poprosil i vás, abyste se nám představil, co v podstatě je potřeba, aby člověk mohl dělat ředitele Povodí Vltavy. Jaké je ideální studium pro tady tohle zaměření. Jestli je to spíš manažerská pozice, ekonomická pozice, anebo spíše, vzhledem k tomu, že jsem se díval na některé vaše rozhovory, tak si myslím, že vy inklinujete spíše k tomu vodohospodářství. Takže to je taková ta první část. A druhá část samozřejmě představil Povodí Vltavy jako organizaci. Co má, jako, já jsem se díval, že tam máte strašně hodně věcí a úkolů, které v podstatě spravujete, ale nějak stručně představit, co vlastně Povodí Vltavy dělá. Chápu, že je to ještě pro lidi, kteří vlastně si chtějí rozšířit obzor, mít nějaký zájem, takže předpokládám, že se budeme bavit v nějaké rovině asi srozumitelné a volné, nikoli v paragrafech a v něčem takovým. To určitě. Vnímám to tak dobře. Ano. Budu rád. No tak dobře. Tak já začnu rovnou tou první otázkou. Tak mé jméno je Petr Kubala a vystudoval jsem Přírodovědeckou fakultu Univerzity Karlovy v Praze, což si myslím, že pro výkon mého současného povolání je velmi dobré. Možná to někomu bude připadat zvláštní, že když se řekne státní podnik Povodí Vltavy ve vazbě na činnosti, které vykonáváme, tím myslím, že zejména každého napadne provoz vodních děl, přehrad, jezu a tak dál, tak proč nemám vzdělání technické, ale musím říct, že to vzdělání, které k tomu mám, tak já jsem konkrétně studoval obor hydrogeologie a inženýrské geologie, takže ono přece jenom řeknu k té staveřině, nebo tomu to má relativně blízko toto, tak musím říct, že z hlediska praxe já se svým vzděláním, a to nechci nějak jako dehonestovat mé kolegy, kterých si hluboce vážím a jsem rád, že mám tady v týmu, a nejenom v týmu, ale i co se týká zaměstnanců, spoustu většinou šikovných lidí a řeknu srdcařů, kteří vlastně tu svoji práci dělají opravdu nejlépe, jak mohou, tak já se jako technik, já se jako přírodovědec nebo s tím svým vzděláním naučím více a lépe ty technické věci, než oni obráceně. Takže mě to dává v podstatě takový ten nadhled a ten pohled k tomu doplňovat některé věci trošku, řeknu, do těch širších souvislostí. Možná řeknu takový příklad, s kterým teda mívám problém doma, ale říkám ho, protože pro mě je to příklad docela jako, který to hezky popisuje. Já mám ženu, která je technik, vodohospodář, inženýr. A to jsou takové ty věci, které se nám promítají potom i do osobního života, že jo, kdy ona, jak je striktně technicky založena, tak když vezmeme 1 + 1 = 2. Neexistuje jiná varianta, že jo. Já jsem založený spíš z hlediska, řeknu toho, že
máme kolem sebe životní prostředí, přírodu, všechno. Ono 1 plus 1 je 2, ale ono to může být 1,99, 1,98, 88, 2,001. A jsou to různý niance, že jo? Protože přeci jenom ty vnější vlivy nějaké jsou. A nevím, jestli je to srozumitelné, ale prostě to je to, co mě dává do této funkce, musím říct, docela velký nadhled a pohled, a který potom neulpíte mnohdy v řešení nějakého detailu, vysloveně detailu, ale potřebujete ten určitý nahled a posadit to do nějakého celkového kontextu. Co se týká té funkce, co k tomu potřebujete? Já jsem nikdy nepředpokládal, že budu generálním ředitelem státního podniku Povodí Vltavy a vlastně jsem teprve ve svém druhém zaměstnání. A když jsem dostudoval teda přírodovědeckou fakultu, tak jsem nastoupil do výzkumného ústavu vodohospodářského, kde jsem měl to štěstí, že jsem pracoval vlastně s lidmi, kteří byli taková ta akční jednotka, co znamená, že pracovali hodně v terénu a byl to takzvaný aplikovaný výzkum. Čili nejenom sedět něco vymýšlet a vymýšlet nějaké metodiky nebo věci, ale o to ověřování v praxi. Takže jsem měl skvělé učitele a tam už vlastně jsem byl malinko předurčen, ovlivněn jimi vlastně k tomu, co dělám, protože můj první šéf byl člověk, který, když on dostudoval, tak dostal umístěnku v té době a byl dělat vrchního geologa při výstavbě vodní nádrže Lipno. A já jsem tam vlastně jezdil s ním a předal mi veškeré zkušenosti, které tam měl, když se budovala kaverna pro vodní elektrárnu, odpadní tunel do vyššího brodu a plno těchhle z těch věcí. Zrovna tak jsem měl možnost se podílet na budování a realizaci konkrétních třeba vrtů v rámci monitorovacího systému kolem jaderné elektrárny Temelín z hlediska dopadů na podzemní vody směrem k Jihočeské pánvi nebo směrem k Vltavě do Týna nad Vltavou a tak dál. A pak jsem jednou dostal nabídku takovou nečekanou, jestli nechci jít na Povodí Vltavy, kde se vlastně do té doby skoro nikdo nezabýval problematikou podzemních vod. Hrozně jsem si s tím lámal hlavu, protože jsem nehledal žádnou změnu. Nicméně jsem na to kývnul a já jsem u Povodí Vltavy od roku 1995, takže začínal jsem od běžného referenta přes různé další pozice, přes zástupce vedoucího útvaru, pak přes odborného ředitele, až jsem vlastně se dostal do této funkce a musím říct, že takový ten všestranný záběr a to, že ten podnik znám, tak je pro řízení toho podniku velmi dobré, protože když to zjednoduším, já vím, co, kde a jak, a moji kolegové vědí, že já vím. Takže myslím, že je to opravdu tak, jak to má být, nehrajeme si žádné hry, není to o nějaký hře naschovávanou. A ono to možná se odvíjí od toho, že přeci jenom profese těch vodohospodářů najdete u nás v podniku spoustu lidí, kde to už tady dělá druhá, třetí generace zaměstnanců. Jo? Jsou to lidi, kteří jsou na to docela hodně vázáni a ta činnost a ta práce je velmi rozmanitá. Takže toliko asi k té vaší první otázce a musím ještě k tomu, když bych měl na to navázat, popsat vlastně aktivity a činnosti toho podniku. Vy tam máte webové stránky naše, že jo? Takže tam se asi dá ledas co načíst. Takže když bych měl říct něco jiného k tomu, ono do roku 2002, tak hlavní aktivity tohoto podniku spočívaly právě, řeknu, v provozu a údržbě přehrád jezů a takových těch opevnění kolem řek. Ale v roce 2002 byl postaven celý nový vodní zákon a my jsme podnik, který hlavní činnost je dána právě vodním zákonem, zákonem o ochraně životního prostředí a zákonem o vnitrozemské plavbě. Možná se jenom krátce zmíním potom ke každému. Tak od toho roku 2002 se ty naše činnosti rozšířily do celé plochy povodí, a začali jsme vykonávat spoustu dalších aktivit typu monitoring jakosti vody, podpora vodoprávních úřadů v rámci vyjadřovacích činností, zpracovávání koncepčních dokumentů jako plánů tehdy oblastí povodí, nyní plánů dílčích povodí, zpracování dalších věcí, které vlastně na ně navazuje rozvoj
a v podstatě i formování toho vodního hospodářství v tom s námi spravovaném území. Co se týká ochrany přírody, tak tam samozřejmě jako správce vodního toku a správce toho povodí máme velmi úzké vztahy na, řeknu, orgány ochrany přírody, na agenturu ochrany přírody a krajiny. Máme velmi dobrou spolupráci, hovořím teďka za sebe, za naše povodí, s Českým svazem ochránců přírody, kdy jsme si za ty roky vypěstovali vztah, kdy si myslím, že vnímáme velmi společně ten prim té ochrany přírody, a já jako si snažím zakládat na tom, že jsme odborná organizace s velkým důrazem na ochranu životního prostředí v rámci těch našich činností. Rozhodně nejsme žádná betonová lobby, to je zkratka, která je úplně v tomhle zvláštní, a když potom někam přijdu a zjistí se, že jsem přírodovědného vzdělání, tak všichni sklapnou, že jo, na těchto těch jednání. Někdy jsem ještě víc ochranu, než moji kolegové, s kterými se o tomto bavím. Takže i to je to, a pak jsem zmiňoval zákon o vnitrozemské plavbě, takže navážu na to, že jste zmiňoval, že jste měl první rozhovor s panem ředitelem Fojtu z Ředitelství vodních cest, tak my jsme z titulu zákona ještě takzvaní správci vodní cesty. Čili my provozujeme, udržujeme vodní cestu, je to Vltavská vodní cesta, která je od soutoku Vltavy s Mělníkem až po Třebenice pod Slapama a potom dál samozřejmě rekreační plavba na nádržích a nyní máme tu vodní cestu až do Českých Budějovic. Takže to jsou takové tři základní jako pilíře těch našich činností, ale vzhledem k tomu, že jednou z takových nejrozšířenějších aktivit, mimo ty, které bereme jako samozřejmost, tak je takzvaná podpora státní správy, to znamená vyjadřovací činnost. To jenom, abych přiblížil posluchačům, když někdo žádá o nějaké třeba, ať je to stavební povolení, ať jsou to terénní úpravy, ať je to budování vrtu nebo nějaké aktivity v tom povodí, tak v těch žádostech musí doložit určité záležitosti, až jsou to i takzvaná stanoviska správce povodí, kde my ty záměry posuzujeme právě z hlediska souladu s vodním zákonem, zákonem o ochraně přírody a krajiny a s takzvanými plány dílčích povodí, tak aby nedošlo k ohrožování zdrojů jak podzemních, tak povrchových vod. Takže to je věc, to je agenda, která je velmi rozšířená, velmi časově náročná, a musím říct, že byť ta naše stanoviska nejsou pro vodoprávní úřady nebo stavební úřady závazná, tak vzhledem k tomu, že máme odborníky nebo opravdu jako lidi, kteří jsou v tomto školení, prohlubujeme jim neustále kvalifikaci a jsou v tomto lidi na pravém místě, tak ty vodoprávní úřady tato naše stanoviska v podstatě z 99% přejímají potom do těch rozhodnutí a tak dál, a jsme si v tomhle s tom dobrými partnery. No a vlastně díky tomu ještě, co jsem říkal, že zajišťujeme takzvaný monitoring jakosti vody, tak máme teda i své vodohospodářské laboratoře, které máme v Praze, v Plzni a v Českých Budějovicích, kdy jsme si postupem času udělali takový jako řeknu diferenciaci toho, co v kterých děláme, jako specializaci těch jednotlivých laboratoří, protože samozřejmě té práci je relativně dost. Akorát bohužel, teď říkám bohužel z hlediska toho ekonomického, protože také na to musím koukat někdy z hlediska ekonomického na výkon těch činností, většinou děláme věci, které máme dány jakoby z toho zákona. Čili sledování samozřejmě jakosti vody v povrchových vodách, vodních útvarech, vodních tocích, na nádržích a tak dále. A nemáme už tolik kapacit na to, aby jsme dělali nějaké komerční zakázky, byť ty komerční zakázky děláme také. Ale to jsem se právě na to zeptal, jestli ty laboratoře můžou využívat i... Můžou na těch webových stránkách, kde to vidíte, tak v tom levém sloupečku určitě budou vidět vodohospodářské laboratoře. Nabízíme ty své služby, máme vysoce akreditované vodohospodářské laboratoře, takže uspějí ve všem, ale je to všechno samozřejmě dáno i tou kapacitou, protože těch povinností, které máme ze zákona, tak ty nám neustále narůstají. A co je to důležité, a to si myslím, že plno lidí neví, neví to ani plno zákonodárců a různých úředníků, takže to, tak státní podnik Povodí Vltavy, ale i všech ostatních
další ještě 4 státní podniky Povodí, protože máme ještě státní podnik Povodí. Labe, Ohře, Odry a Moravy. Tak všechny tyto, byť máme názvy státní podniky, tak nejsme financováni ze státního rozpočtu, což je důležité. Ten princip vlastně je takový, že my neděláme ty aktivity na základě toho, co dostaneme ze státního rozpočtu, ale ten způsob financování vodního hospodářství v České republice je nastaven jinak. Takže někdy těžko nesou i moji kolegové, někdy těžko nesou takový ty narážky některých lidí, tak jak to, že se nám nestaráte o to, my vás tady platíme, živíme, že jo, a vy to ještě nemáte. Nemá cenu nikomu vysvětlovat, že jo, to jenom takhle, že se o tom bavíme. Ale ze státního rozpočtu čerpáme finanční prostředky pouze v případech, že je vypsán nějaký dotační titul, kde my se o to můžeme ucházet. Takže třeba řeknu, z dlouhodobého hlediska je to program Ministerstva zemědělství prevence před povodněmi, kdy ten je vypsán a my jsme vlastně jakoby spolupracujeme, jak děláme ochranu před povodněmi na státním vodohospodářském majetku, který teda jako spravujeme, a nebo protipovodňová opatření pro obce a jsme jich investory a tam ty finanční prostředky z takového programového financování čerpáme. Ale to je jenom pokud takové programy jsou, že jo. Jinak to financování podniků Povodí je založeno na tom principu, že ten, kdo odebírá vodu povrchovou, tak je povinen platit příslušnému správci Povodí platbu. To se řídí příslušným ustanovením vodního zákona a dokonce je to tam ještě členěno na to, jestli je to z významného vodního toku nebo z vodního toku, ale to už je detail, to je potom na to, na co se dají ty finanční prostředky použít. Vidíte, to jsem vůbec netušil tady tohle. No? A jinak, když jsem tady zmínil ještě tu plavbu, tak možná, když jsme u té ekonomiky, tak je nutné říct, že veškerá plavba v celé České republice je bezplatná, takže chci říct na to, že provozujeme 21 plavebních na Vltavské vodní cestě, provozujeme lodní výtah přes Orlickou hráz, převážíme lodě přes Slapsko nebo kolem Slapské hráze. To jsou všechno aktivity, které jsou zdarma. Takže jako vidíte, že on možná někdy ten pohled těch lidí, kteří samozřejmě ani nemají možnost nebo možná nemají důvod, proč by se o tohle zajímali, tak když potom toto slyší, tak jsou trošku překvapeni. A taková je realita, takhle je nastavená ta legislativa. Jinak možná ještě chci říct, že samozřejmě někdy, kdy to bylo rok 2015-16, tak jsme měli 50. výročí založení vlastně podniků Povodí ve formě i našich předchůdců. Od roku, jak jsem sem nastupoval teda v tom roce 1995, a nastupoval jsem do akciové společnosti Povodí Vltavy, ale byla to akciová společnost ve vlastnictví státu, čili byla taková ta zlatá akcie státní. A mělo to samozřejmě určité výhody. V roce 2000 došlo ke změně, v uvozovkách tomu můžeme říct takové to znárodnění, kdy tato akciová společnost byla převedena na ten státní podnik a od té doby se řídíme vlastně pravidly o státním podniku. Vznikli jsme ze zákona, čili je to prostě takový trochu netradiční postup oproti těm jiným státním podnikům. No a proč státní podnik, tak je to dáno tím, že co je důležité, voda, což je vlastně jedno z našich poslání, že jak jsem měl péče o vodu v přírodním prostředí, o vodní zdroje, vytváření podmínek nějakých, tak voda v České republice není předmětem vlastnictví a jinak ty pozemky, které tvoří koryta vodních toků nebo ty stavby, jak jsem tady říkal, ať jsou to jezy, plavební komory, vodní elektrárny a další věci, tak to je všechno vlastně majetek státu, ke kterému my vykonáváme právo hospodařit. Takže doufám, že jsem to neřekl moc komplikovaně, ale že to je takový shrnutí, ukázka toho, jaký je vlastně ten statut podniků Povodí Vltavy, ale dá se to analogicky promítnout i na ty zbylé 4 podniky Povodí. Jo, děkuji, to bylo vyčerpávající. Samozřejmě Povodí Vltavy, to není jenom v podstatě Vltava a její přidružené okolí, to je v podstatě, jsem se tady někde dočetl, co máte uvedené na svou stránku, že to je 22 000 km vodních toků?
To jsou všechny říčky, jakékoliv, jo, prostě. Ano, ale ten systém je tak, že jsme, a musím říct, že z hlediska vodního hospodáří, tak, hospodářství, tak naši vodohospodáři, teď půjdu hluboko do minulosti, předchůdci, byli velmi schopní a v podstatě i to členění teďka těch 5 státních podniků povodí je členěno striktně po hydrologických hranicích. Čili opravdu po povodích, že spravujeme to území, kde ta voda, co naprší, když to zjednoduším, tak odkud odtéká. Čili my máme území, které spravujeme, tak je nějakých, tam to bude asi přesně 28 700 něco kilometrů čtverečních plocha, čili necelých 29 000 kilometrů čtverečních, což je vlastně víc než 50% Čech jako takových. A striktně je to po hranici hydrologických, několik po hranicích administrativně správní. Takže v rámci našeho povodí se vyskytuje 7 krajů, jeden z nich je teda kraj hlavní město Praha, takže prostě i to je, řeknu, taková výzva nebo náročný, aby jsme vlastně ve všech těch krajích postupovali stejnými způsoby. A povodí Vltavy je členěno zase, máme na 3 závody, které jsou opět po hydrologických hranicích, čili je to závod Berounka, takže povodí Berounky, závod Horní Vltava, což je celá Šumava, že jo, Horní Vltava až do, řeknu, poloviny Orlické hráze, a tam potom máme závod Dolní Vltava, což je hlavně povodí Sázavy a právě to, co sem jde od té Orlické hráze a potom až do směrem Klavy. A ty vodní toky, kterých jste zmiňoval, nějakých těch 22 tisíc, tak vodní toky v České republice jsou, že podle určité vyhlášky jsou takzvané významné vodní toky a ty významné vodní toky spravují právě ti příslušní správci povodí. Pak jsou takzvané určené drobné vodní toky, to jsou, řeknu, taky ty menší říčky, potoky a tak dále. A pak samozřejmě mohou být i vodní toky, které nemají určeného správce. Ale protože je nutné dělat vždycky nějakou péči a údržbu u těch vodních toků, a teď minimálně to zjednoduším na to, že vždycky vám přijde někde nějaká povodňová událost, že jo, tak je potřeba obnovit průtočnost toho koryta vodního toku, napadají vám tam stromy přesto, že jo, a tak dále. Když to neodstraníte, tak se bude voda vzdouvat a způsobí povodňovou událost někde jinde, tak je to nastavený tak, že u těchto drobných vodních toků, které nemají určeného toho správce, tak jeho správcem je ten, do jehož vodního toku se tento tok vlévá. Takže tím vlastně pokryjeme potom převážnou další část těch vodních toků, proto to číslo je takhle. Aha, takhle. Říkal jste, že se všemi organizacemi vycházíte jako relativně dobře. Kde se kříží vždycky ty zájmy? Třeba ředitelství vodních cest má připravené nějaké projekty, ministerstvo zemědělství má připravené projekty, potom jsou nějaké ekologické zájmy a tak dále. Kde se to vždycky kříží? Nebo se hledají cesty tak dlouho, dokud se nenajdou? Helejte se, já si myslím, že všechno je to vždycky o komunikaci, že jo? Základem úspěchu jakéhokoliv projektu je to, aby ty dotčené subjekty, a to je úplně jedno, jestli jsou 2, 3 nebo 4, tak aby se sešli na začátku a řekli si, hele, chceme tady dělat toto, musíme respektovat vlastně podmínky, pravidla každého z nás a ne rozjet něco a pak v určité fázi najednou začít kontaktovat i ostatní. Takže když vezmu možná to po pořadě trochu, jak jste říkal, jestli jsem teda tu otázku dobře pochopil, tak projekty, záměry ministerstva zemědělství. My, jak říkám, většinu těch aktivit a činností děláme z titulu vodního zákona, kde máme uloženo plno těch věcí, ať jsou to věci pak s klasickým provozem a údržbou vodních děl, správou vodních toků, monitoringem jakosti vod, protipovodňovou ochranou nebo ochranou před negativními dopady sucha a nedostatkem vody. Spolupracujeme, a to je základ, je spolupracovat a komunikovat s obcemi, s těmi kraji a jak jsem už zmiňoval, vlastně i s agenturou ochrany přírody nebo s orgány ochrany přírody a dalšími subjekty, které se vždycky v tom kterém povodí vyskytují, ať jsou to třeba i místní akční skupiny, že jo, nebo prostě různá sdružení, která tam jsou.
Takže já zastávám to, že máme-li nějaký takový projekt, a teď budu třeba to projekt na ochranu před povodněmi, tak tam je ta situace taková, že odpovědnost za ochranu před povodněmi v rámci České republiky má, řeknu, každá fyzická právnická osoba. Takže když to řeknu, tak každá obec je si odpovědná za ochranu před povodněmi a musí si určit a stanovit, jaké území obce chce chránit a na jakou úroveň. A ve chvíli, kdy toto mají, a často se na nás obrací, že jo, řeknu, odbornou spolupráci, tak stát má vytvořený, já jsem to už zmiňoval vlastně v rámci té ekonomické vsuvky, vytvořen program podpory, povodňovama, teď jsem to řekl úplně špatně, jako jo, ale je to program prevence, před povodněmi, kdy stát těm obcím, které mají zájem, tak umožní, že jim na to dá finanční prostředky, když to splňuje samozřejmě i určité parametry efektivity, to znamená, že na základě posudku strategického experta je to protipovodňové opatření efektivní, to znamená, že ochrání ve vazbě na vynaložené náklady patřičný počet nemovitostí a občanů žijících v tom území. No a tam probíhají spoustu jednání, musím říct, velmi zajímavých jednání, potom s občany dalšíma posnažíme se pomáhat těm obcím a tak dál. A musím říct, že od povodních, katastrofických povodních v roce 1997 na Moravě, vlastně to v té novodobé historii, pak hned přišly povodně 2002, že jo, v Čechách, připomínali jsme si loni 20. výročí, pak povodně v roce 2013, tak tento program je velmi dobře využíván a i ta protipovodňová opatření jsou úspěšně realizována. A to nejsou jenom nějaká technická, aby se dělaly betonové zdi nebo ochrana a tak dále. To jsou i přírodě blízká opatření, je to přístup k zadržení vody v krajině nebo území určení k rozlivu a tak dále. A to je nutné posuzovat vždycky podle toho, v jakém území a v jaké části toho vodního toku se ta která obec nebo město nachází. Když vezmu vodní cestu, tak tam už je to trochu horší, abych řekl pravdu, kdy my jsme správci vodní cesty, provozujeme, udržujeme veškeré ty objekty na vodní cestě a tak dále, snažíme se i rozvoj na té vodní cestě a jsme vlastně, vztahuje se to na nás podle zákona o vnitrozemské plavbě, když jsme určeni, to se týká pouze teda státního podniku povodí Vltavy, státního podniku povodí Labe a státního podniku povodí Moravy. Povodí Moravy má Baťův kanál a Labe, že jo, má Labe a my máme tu Vltavu a to. Takže to jsme jenom tyto tři podniky, no a tam nám tak trochu někdy haprujou ty věci s kolegy z ředitelství vodních cest, že se o jejich záměrech nedovídáme včas. Dostaneme se k ním ve chvíli, kdy je někde něco už někým předjednáno a když to přijde k nám, tak najednou se zjistí, když tamhle se chystají jiný záměry nebo tady to nejde. A je to zbytečný, že už někdo s něčím počítá a pak najednou to musíte měnit. Čili tam máme teďka furt nějaká jednání a tak, kdybychom toto chtěli napravit a dát do nějakého jako režimu k tomu, aby k těmto situacím nedocházelo. No a co se týká té spolupráce s orgány ochrany přírody, tak tam je to o tom, že pokud se to týká běžných nějakých investičních věcí nebo oprav, tak je to běžná součást toho vypořádání nebo přípravy toho stavebního povolení a další. Ale já musím říct, že jsem příznivcem a moji kolegové tady to berem jako za své taky, že děláme velmi mnoho revitalizací vodních toků. To znamená, že se snažíme ty napřímené vodní toky navrátit do nějakého režimu, kde jsou ty meandry a tak dál. A udělali jsme mnoho pěkných revitalizací, kdy bychom vám k tomu poskytli ty fotografie, možná by to stálo za to, toto zařadit, podívat se na to, kdy to má jedno jediné úskalí. To úskalí je v tom, že na tom úseku, kde tu revitalizaci děláte, tak je velké množství vlastníků pozemků. A my musíme ty pozemky vypořádat. A vzhledem k tomu, že to jsou opravdu stovky až tisíce pozemků, tak to majetkoprávní vypořádání trvá děsně dlouho.
to připravujete třeba 10 let, 8 let, 12 let. Já jsem tu dal jenom nůžec třeba. Ne, jak tomu se pak dostanu. Tak tomu se dostanu a řeknu proč. Tak to jsou věci, které potom jsou relativně brzo hotové a ten efekt je, že zejména to zadrží vodu v krajině, je to velmi pozitivní i na ten, na tu přírodu, na ty biotopy, tam na faunu, floru a tak dál. A tam si myslím, že si velmi rozumíme a vycházíme si i vstříc, že z orgány ochrany přírody a má to ten smysl. Ale většinou to je na takových těch menších drobných vodních tocích. To, co jste tady ukázal, tak to je vlastně revitalizace na řece, prostě na velkým vodním toku. Je to Vltava, původní koryto Vltavy v úseku Vraňany a Hořín. Máme tady fotky, které jsou vlastně po dokončené té revitalizaci. Je tam uděláno spousta výhonů, tůněk, pláží a dalších věcí, protože jinak to byl taky úplně normálně napřímený tok. A tam zase spolupracujeme zejména s agenturou ochrany přírody a krajiny nad tím, jak by ty věci měly být naprojektovány a jak se to udělá. Když bychom tam měli fotky, které budou až letošní jaro, tak uvidíme, jak to bude hezky zarostlé. A musím říct, že podle toho vyhodnocení i kolegů z AOPK, tak už vlastně po dobu té výstavby se tam zahnízdili určití ptáci, pak obnovil se tam přístup určitých druhů a tak dále. Čili chceme tímhle s tím ukázat, že to je opravdu ojedinělá věc v celé České republice, taková revitalizace na velkém vodním toku, že i toto lze. A já k tomu dám takový podtext trochu. Víte, že se hodně hovoří o plavebním stupni Děčín, kdy to je věc, která z hlediska plavby chybí k tomu napojení, že ho dál a běžno na Německo, kdy tam prostě nejsou často zabezpečovány plavební hloubky. A jsou na to názory, řeknu, lidí směrem z ochrany přírody negativní, lidí, kteří podporují plavbu, tak samozřejmě je to nezbytný a tak dále. A řeší se tam neustále věci nějakých kompenzačních opatření a někdy mi přijde, že si dokážeme ty věci sami tak hodně zkomplikovat, protože chráníme tam věci, které tam naopak přivezly ty lodě na vodních troubech, nebo věci, které tam vznikly tím, že kolegové z Povodí Labe vždycky po povodni museli vyhrnout ty nánosy, a protože tam toho je hodně, tak se to vždycky vyhrnulo nejdřív na kraj, aby se zprůtočnil ten vodní tok, a pak, než se to odveze, tak se tam uchytí nějaká rostlinka a tak dál, která je mimochodem úplně stejná, jako když přijdete v Praze na nákladový nádraží. Tam jako i bordel a roste vám to tam taky, jo? Pardon za ten výraz, ale já jako chci dát ten příměr. No a teďka se roky vlastně dokážeme handrkovat názorově v tom, jestli teda se musí udělat nějaké kompenzační opatření, nemusí a tak dále. Čili my chtěla bychom tady na tom úseku ukázali, že i na velké řece lze takové věci dělat a realizovat. A myslím si, že když jsme ještě u té plavby, tak ten plavební stupeň Děčín, víte, je samozřejmě každý může mít názory nějaké, ale je nutné ty názory taky zapasovat asi do aktuální situace, která je. A když si vezmeme, co se tady odehrává od 24. února roku 2022, kdy prostě, když Rusko napadlo Ukrajinu a ta válka tady je, celý loňský rok a tak dál se řešila otázka, že jo, energetický krize, plyn, ropa a tak dále. Je zřejmý, že asi se to jen tak zpátky nevrátí, aby si zase všichni padli kolem krku a budeme brát všechno z Ruska, že jo, tak dál. Hledají se zdroje jinde. A to je strategická už záležitost, že jo, tohle, nebo měla by být strategická záležitost z hlediska bezpečnosti státu. Takže musíme hledat přeci cesty nějaké. A přeci jenom napojení Česka na Labe, na Severní moře prostřednictvím Labe, když tam máme i v Hamburku vlastně svoji vlastní část, tak by asi měla být využita, protože když se na to podíváte, tak některé ty komodity a nerostní suroviny a tak dále, které budeme muset dovážet, tak on není problém je zajistit někde jinde. A ono to bude třeba z Jižní Ameriky a tak dále. A já aspoň třeba, co jsem se seznámil s určitými studiemi, ať se to týká železnice, ať se to týká rozvoje dálniční sítě a tak dále, tak ono postupně to bude všechno, nebo už je přetíženo a nedostatečné, a přeci jenom jsou věci, které by se po té vodě daly vozit, protože
to nespěchá z hlediska časového tolik, že jo, ale je to a ta doprava by byla efektivní. Čili tohle říkám spíš jako z takového apelu, nebo co mě mrzí, že nedokážeme najít tu společnou cestu a říct si, podívejte si, tohle fakt potřebujeme. Tak jo, tak tadyhle se udělá plavební stupeň Děčín. Nejenom to, že tam nebude ta voda jako kolísat, ono to nakonec má pozitivní vliv mnohdy i na ten vodní a na vodu vázaný ekosystém a ještě nám to pomůže z hlediska, řeknou, takové té strategické ochrany státu ve vazbě na určité suroviny. Říkám to z toho důvodu, že úplně stejná diskuze je a týká se vodních nádrží, prostě přehrad. Já vím, že někteří vodohospodáři už se bojí říkat slovo přehrady, protože je to hrozně napadáno, já se za to nestydím, prostě máme přehrady, nazývejme věci pravými jmény. A když se podíváme do roku 2015 a 2018, kdy byly takový ty nejhlubší projevy sucha v té novodobé historii, no tak samozřejmě, jaký účel je těchhle z těch přehrad, těch vodních děl? Jsou to většinou víceúčelové nádrže a jejich hlavní účel je nadlepšování průtoku na dolním toku pod tou nádrží. Takže tak, jak prostě nepršelo, bylo sucho, tak z těch nádrží byl odpouštěn nějaký minimální odtok, který je stanoven na to, aby byl pozitivní ve prospěch právě té flory a fauny nebo na ten akvatický systém, který tam je. Ale zároveň, aby vlastně v tom úseku dole dodržoval určitý předepsaný průtok, na který jsou třeba dimenzovány čistírně odpadních vod a koncentrace těch vyčištěných odpadních vod, které se vypouští, že jo, do vodního toku. Čím máte potom méně vody, no tak samozřejmě pak to může působit problémy, že jo, z toho. Zrovna tak to zabezpečuje třeba odběry vody ve studních, že jo, v těch nivách, aby se tam udržovala nějaká hladina podzemní vody, aby byly zajištěny nějaké odběry další. Čili ten svůj smysl to má. Pravda je ta, že někdo o tom v té době, kdy toto nastává, nemluví. Musím říct, že třeba nadlepšením těch přehrad je, že nadlepšíte nějakými se za rok třeba 600, 800 milionů metrů kubických vody. A teď si vemte, že třeba naše největší přehrada, která je, tak má objem 716 milionů kubíků vody, což je Orlická nádrž. Takže když si jako představíme, že plno nádrží ostatních, který máme, mají objem 15 milionů kubíků, 20 milionů, 25, 30, nechci to srovnávat s Lipnem, s Orlíkem, se Slapama a se Želivkou, no, tak vemte si, kolik takových nádrží vám to pomůže nadlepšit tu vodu, která by tam jinak nebyla. Takže vlastně i tohle z toho ukazuje ten svůj pozitivní prvek a efekt, který tam je, a to nemluvím o těch jiných účelech, že jo, které tam jsou, ale vždycky ta vodní díla, ty přehrady, mají tuto prioritu. No a pak máme vedle toho ještě přehrady, které jsou vodárenské nádrže, a to jsou, těch máme asi kolik, 65 v republice, jsou striktně vyjmenovány příslušnou vyhláškou, a to jsou přehrady, které jsou výhradně určeny pro zásobování obyvatel pitnou vodou. Takže to je právě to, co nám potom vede k tomu, že když je to období suchá, to nemusí být vždycky spojeno s nedostatkem vody a obráceně, ale ono se to většinou potom takhle sejde. Tak tam, kde jsou naši spoluobčané napojeni na vodovody, které jsou napájeny z těchto vodárenských přehrad nebo soustav, tak tam vlastně problémy nemají. Tam, kde jsou napojeni na lokální místní zdroje, které jsou převážně ze zdrojů podzemních vod, tak tam ty problémy jsou. A teďka pozor, máme samozřejmě naše území rozděleno tak, že víceméně 48% odběru je z podzemních vod, 52% z povrchových vod. Je to dáno i přírodním prostředím a tak dále, takže máme lokality, kde prostě musíte brát z těch podzemních vod. Ale jde tady o ten princip, že ta snaha je, a myslím, že ten zejména rok 2015 a 2018 to ukázal, kde je snaha napojovat vlastně ty obce na ty vodovody, právě z toho důvodu, že v tom období sucha dokáže se toto lépe překlenout. Takže tím jsem tady chtěl říct, udělat takovou vsuvku ještě a možná bych to zakončil, protože jsme se dostali malinko jinam, že jo, na
problematiku, já nevím, sucha, nedostatku vody. Bavíme se tady o klimatické změně. Pořád to je povodí Vltava, no? Prosím? Že pořád to je o povodí Vltavy, no? Jasně. Ale... No je to o povodí Vltavy, ale jde to aplikovat i úplně jinde, tohle, že jo, vlastně v celé republice. Takže když se tady bavíme o různých klimatických scénářích, tak my zpracováváme na ty naše vodní díla, zejména na ty vodárenské nádrže, studie, které řeší zabezpečenost toho vodního zdroje podle středního klimatického scénáře v nějakém horizontu roku 2040, pak 40 až 60 a 60 až 80. Berme to tak, že 60 až 80 je opravdu velká vzdálenost, nicméně ty údaje z toho se neustále budou aktualizovat, upřesňovat. No a samozřejmě už teďka víme, že ne všechny ty vodárenské nádrže, pokud bude odběr takový, jaký je, nebo jaký je povolený, takže budou mít tu zabezpečenost 99,5%. Či tam pak se bude muset řešit něco. Buď budu muset snížit odběry, nebo udělat nějaká opatření, aby dokázal v tom povodí tu vodu lépe zadržet a tak dál. Takže chci říct, že vidíte, jak je ta činnost naše a ty aktivity, jak je to různorodý. Opravdu je to různorodý a to si myslím, že na tom je krásný a tady se znovu vracím k tomu původu, že vidíte, že prostě ta interakce s tou přírodou, s tím vývojem toho je velmi zásadní, čili tady já vlastně dokážu pak uplatňovat vlastně to moje původní vzdělání a to, což mi k tomu tomu dává opravdu výrazně lepší předpoklady než některým mým kolegům a tím to nechci dehonestovat. Každý má své místo, že jo, v tom vysloveně toho technického vzdělání. Jasně. Chtěl jsem se zeptat ohledně, minulý rok vlastně byla dokončena rekonstrukce zdvíhadla Orlík. Zvýšila se o něco kapacita vlastně přepravovaných lodí a v podstatě v návaznosti na to, nebo respektive v roce 2021 už se začal ten dělat bezpečnostní přelik, že, jestli se nemýlím. Takže to bylo v návaznosti na to, nebo aby se třeba prodloužila jako kdyby plavební sezóna, nebo aby se nenarušila, nebo v podstatě ten vozík už byl potřeba vyměnit a pokračovat v tom přelivu a v té stavbě dále. Hele, to jsou návaznost ještě jedna, jenom dotazy jako tady ty k tomu přidružené, jenom proč se, dejme tomu, nedělal i velký výtah zároveň s tím bezpečnostním přelivem. No, to vám všechno odpovím. Oddělme dvě věci teďka. Jedna věc je bezpečnostní přeliv, což je protipovodňové opatření, a druhá věc je lodní výtah. Ono s tím lodním výtahem jsme dělali ještě dvě věci. To jsou věci, které mají posloužit k tomu, aby byla zkvalitněná vlastně rekreační plavba. A tady ty obrázky máte tady hezké k tomuhle z tomu, kdy první část, která vůbec začala, tak byla, že tady zrovna vidíte kolejovou dráhu v horní vodě, to znamená, že kdy ty lodě jsou spuštěny do horní vody. Vycházeli jsme z toho, že tak, jak ta přehrada byla kdysi postavená, taky bylo vlastně 60 let, že jo, Orlické přehradě na přelomu loňského roku a letošního, tak jsme udělali to, že tuto kolejovou dráhu v horní vodě jsme prodloužili výškově o 3,5 metru a o nějakých 12,5 metru na délku. To znamená, že nastávalo často období, kdy z důvodu té hydrologické poruchy, že nebyly srážky, nebyl přítok do Orlíku, tak se stalo, že tato část té kolejové dráhy už se dostávala na sucho a nebylo možné ty lodě takhle převážet. Na druhé straně, když jdeme proti proudu na plavební komoru Kořensko, tak tam jsme vlastně mohli ještě provozovat tu plavební komoru. Takže první etapa, která se dělala, tak bylo to prodloužení kolejové dráhy v horní vodě. Druhá etapa, která se dělala, tak bylo vlastně úprava kolejové dráhy, co se týká té hráze, čili té vzdušné části, a je tam celý nový vozík pro převážení těch plavidel, to, co tady vidíte. Všechny ty práce se dělaly vždycky mimo plavební sezónu, tak, aby jsme jakoby ji neskracovali a to. A
Tady nejde jenom o tom, že se zkapacitnila četnost převážení z důvodu toho, že tam to předchozí zařízení bylo zastaralé, ale tady se dokonce zvětšily ty parametry pro převážení plavidel. Když se podíváte tady na ten vozík, tak ten dokáže převést plavidla délky 10 metrů, ten předchozí byl 8 metrů. Tady převážíme plavidla o hmotnosti 6,5 tuny, ten předchozí starý byl 3,5 tuny. Šířka je stejná, jakých těch 3 metry nebo něco. Plachetnice dokážeme převést, protože stěžeň, který se dá, tak tady na té točně nahoře se to otáčí, že to ničemu nevadí a tak dál. Takže i to je, to je ten posun v tom. Dokonce tady, když se podíváme na ten obrázek, tak tam je kabina pro toho řidiče, ale zároveň je tam prostor už i pro celou posádku. Takže toto zařízení převeze nejenom plavidlo, ale i tu posádku a tak dál. Takže to je v tom ten bonus. Ještě tam proběhla jedna akce, která se dělala taky v období zimy, přes zimu. A to bylo, že v úseku Podolsko-Kořensko, tak tam často nebyly zajištěny právě plavební hloubky. Takže i když byla nepříznivá hydrologická situace, tak se nedalo proplavovat z toho důvodu, že tam nebyly tyto hloubky zabezpečeny. Tak jsme udělali prohloubení plavební dráhy, byl to zhruba 2-kilometrový úsek, kde došlo k jeho prohloubení zhruba až o 2 metry v některých místech. Ruku v ruce s tím jsme tam udělali i určité výhony a tak dále, směrovače právě na to proudění. Čili teďka to, co máme a v plném provozu od minulé plavební sezóny, čili v roce 2002, kdy plně fungovalo tento nový vozík za těch parametrů, kterých jsem říkal zvýšených, včetně teda ta kolejová dráha v horní vodě, ta už fungovala sezónu předtím a i ty zabezpečené hloubky. Takže i při relativně nepříznivé hydrologické situaci tento lodní výtah je schopen převážet plavidla, plavební komora na Kořensku a tak dál, to samé. Takže zajištění plavby do Českých Budějovic výrazně nabylo jako na své kapacitě. Druhá věc je, to jste zmínil s tou kapacitou, tak je to i tak, že vzhledem k tomu, že to zařízení je nové, tak jsme schopné ho provozovat 6 dní v týdnu, prodloužila se i provozní doba od 8 do 18 hodin a tak dál. Takže i to je pozitivní v tomto. Zavedli jsme tam i rezervační systém, takže mohou se lidé zarezervovat, aby měli jistotu, když mají něco. Musím říct, z hlediska vyhodnocení té plavební sezóny, tak teďka, jestli se nepletu, tak zhruba asi 60% proplavených lodí je na rezervační systém, zbytek je volný, protože když tam není ta rezervace, tak se samozřejmě proplavuje podle toho, jak tam kdo přijede. Takže to je ten lodní výtah pro sportovní plavidla. Co se týká lodního zdvihadla, teď půjdu na tu vaši otázku. Tak lodní zdvihadlo je zdvihadlo, které by mělo být schopno převést přes hráz Orlické přehlady plavidla až do délky 42 metrů, výtlak nějakých 42 tun. Jsou to takové ty běžné výletní lodě, které vidíme v Praze nebo na Vltavě, že jo, v Českých Budějovic a tak dále, nebo i jinde. A tady je zajímavá věc v tom, že když se ta Orlická hráz budovala, tak pro takovéto lodní zdvihadlo už tam byla připravená jakoby ta technologická část. A teď, když si uděláme exkurs do historie, tak víte, v jaké době to bylo budováno. Musely být splněny různé termíny a všechno, to znám jako z vyprávění od našich bývalých zaměstnanců, kteří už jako z důvodu věkových nejsou našimi zaměstnanci. No a prostě udělala se tam jenom ta technologie, kolejová dráha, ale už nikdy nebylo udělána vlastně ta vana pro to převážení. No a to se neudělalo do kosu. My jsme v rámci, zmiňoval jste tady kompetence, nebo i kolegy z ředitelství vodních cest, tak bylo rozhodnuto v nějaké době, že to lodní zdvihadlo bude dělat ředitelství vodních cest. Já budu upřímný, moc se jim to nedařilo, ta příprava, takže v určité fázi požádali o to, aby jsme to převzali my, protože děláme na vlastním díle, ne to a to. Bohužel jsme převzali dokumentaci takovou, že plno věcí jsme museli začít dělat znovu a to samozřejmě znamená to, že se to lodní zdvihadlo nedalo udělat dříve,
než byla zahájena ta protipovodňová ochrana. A tady děkuju za tento snímek, ten je nádherný, protože nám vlastně ukazuje všechny ty tři věci teďka, jak jsou. Takže to, co vidíme, když se na to podíváme úplně zleva, takhle z našeho pohledu, že koukáme proti proudu na hráz Orlickou, tak tam vidíte vizualizaci, kdy nyní se pracuje právě na budování toho nového bezpečnostního přelivu, doplňkový bezpečnostní přeliv. Je tam asi 357 metrů dlouhý betonový sklus, ta voda je převáděna takhle pod hráz. A když se podíváme směrem doprava k hrázi, tak je tam vidět taková ta malá čárka, to je ten lodní výtah pro sportovní plavidla, který funguje teďka už taky v plné parádě, to, co jsme si říkali. A ta silnější, která tam je vpravo, čili nejblíž k hrázi, tak to je ta připravenost, nebo tam by mělo jezdit to lodní zdvihadlo. My díky tomu, co je nutné po té, co jsme převzali, doplnit, doprojektovat a udělat, byli jsme trochu zklamáni, že to nedalo se udělat dřív, protože bylo avizováno, to už dávno mělo stát všechno, tak je to nastaveno tak, že to protipovodně opatření má být hotovo v roce 2026 a my jsme připraveni hned následně na to začít realizovat tohle lodní zdvihadlo právě pro ty větší lodě, které by byly. Takže taková je připravenost, takový je harmonogram. Samozřejmě myslím si, že ještě rozhodující bude v tomto, do jaké míry bude připraveno lodní zdvihadlo přes Slapskou přehradu, protože to jsou věci, které spolu musí velmi úzce komunikovat, že jo? Takže by asi měly být realizovány v nějakém čase. A poslední informace, která byla relativně jasná, tak to mělo být hotovo v roce 2021. Teďka jsou informace taky, že by to mělo být se dělat v nějakém roce 2026-2028. Tady zase vidíte ten obrázek, tak tady to bude fungovat trošičku jinak, že když se podíváme z našeho pohledu na ten břeh pod hrází, tak tam lodě vjedou do té vany, která pojede šikmo po břehu vlastně nahoru a tam je potom takové zařízení, kudy vlastně propluje ta loď takovým tunelem a vjede do horní vody ve Slapské přehradě. Takže já chci být optimistou v tomto a předpokládám, že kolegům z RVC se podaří toto připravit de facto na stejné období, s jakým počítáme my, že bychom mohli zahájit ty práce na tom lodním zdvihadle na Orlíku a že by se to mohlo udělat současně a tím by to potom byl průlom vlastně ve splavnění té Vltavy, který to už je vlastně to poslední zásadní, co tady chybí z hlediska toho plavování. Ale podívejme se také na to, v jaké žijeme teďka vlastně době a otázka je, jak to bude s financema, ale ta příprava v každém případě bude, takže nechci teďka předbíhat a věřím tomu, že se to podaří dotáhnout. Jo, děkuji. Takže a jenom to ředitelství vodních cest asi bude řešit ty slapy a vy si budete řešit ten Orlík, jako kdyby. No takhle je to dáno. My jsme samozřejmě správce vodní cesty a plno věcí bychom nejradši dělali sami. Na druhé straně je to věc rozhodnutí Ministerstva dopravy a Státního fondu dopravní infrastruktury nebo Centrální komise, takže my pro takhle to bylo stanoveno před mnoha lety, kdy teda lodní zdvihadlo Slapy je plně v kompetenci a přípravě ředitelství vodních cest a v roce 2019 jsme převzali teda dokumentaci k tomu, co udělali kolegové lodnímu zdvihadlu Orlík a pokračujeme na tom my. K tomu Orlíku ještě bude nějak ovlivněná tento rok plavební sezona nebo v podstatě bude zachována tak, jak je? Co se týká plavební sezony v roce 2023, tak by z důvodu výstavby toho doplňkového bezpečnostního přelivu není vyžadováno žádné ovlivnění, čili bude záležet pouze na hydrologické situaci. V podstatě, jak jsem tady zmiňoval, tak veškeré ty předchozí aktivity byly vždy soustřeďovány do období mimo plavební sezónu. S výjimkou té loňské, kdy jsme začali snižovat hladinu už od začátku srpna, protože od 1. září byly zahájeny práce právě na budování nátoků do toho doplňkového bezpečnostního přelivu
ale ne na těch vlastních nátocích, ale na budování ochranné jímky, která musí být dobře zakotvená, že jo, do určité úrovně a tak dále. A to z toho důvodu, aby jsme mohli orlík opět naplnit a veškeré ty práce potom probíhaly už pod tou ochranou jímkou a nemělo to žádný negativní dopad na provoz té plavby. Čili tam to došlo k tomu o měsíc dřív. A tam je ještě jenom taková zajímavost možná, že shodou okolností to snižování potom bylo využito, šlo to malinko rychleji v určité části na pomoc při hašení požáru ve Hřensku, kdy jak se tam vlastně nabírala voda do těch bambivaků, že jo, letadlama z Labe, který hasili ze vzduchu, tak v tom období ne, že by tam ta voda nebyla z hlediska množství, ale vlastně bylo potřeba, aby byla trochu vyšší hladina, protože to bylo technicky náročný a na hraně, aby tu vodu mohli nabírat takhle ze vzduchu ta letadla. Takže tam jsme pak měli jednu věc, kdy na základě rozhodnutí krizového štábu Ústeckého kraje byli požádáni kolegové z povodí Labe o zvýšení hladiny, což samozřejmě oni mohou udělat tak, že vypuštějí střekovskou zdrž, ale tím to končí, takže jsme se obrátili na nás a musím říct, že ta spolupráce funguje přes naše dispečinky velmi dobře v tomhle tom, kdy vlastně na základě od doby rozhodnutí toho krizového štábu přes žádost na povodí Labe, telefonát ke mně od pana generálního ředitele z povodí Labe, uložení úkolu během hodiny, byly zahájeny práce na tom, že a jako manipulace tak, že jsme zvýšili odtok z té vltavské kaskády, tím pádem kolegové mohli zvýšit rovnou odtok ze Střekova, takže tam nedošlo vlastně k žádné časové prodlevě, protože Střekov vydržel přesně tu dobu, kdy necelých 20 hodin trvá, než zrovna z Vltavské kaskády ta voda doteče tam do toho profilu, takže to mohli rovnou využít, doplnilo se to a doplňovalo potom z Vltavy a perfektně to všechno fungovalo a velmi to napomohlo vlastně hašení tohoto požáru. Bylo tak štěstí, to se dá využívat přehrady. No, a bylo to štěstí, to, že to bylo v době, kdy se ta hladina stejně měla snižovat a tady jenom potom chci říct, že ono to snižování hladiny je to nepříjemné pro provozovatele plavby, že to samozřejmě na druhé straně i to má nějaký režim, kdy musíme brát v potaz požadavky orgánů ochrany přírody a z hlediska zajištění třeba transferu živočichů, že a tak a ta rychlost toho snižování je nějakým způsobem daná. Ke konci roku vlastně jsem zaznamenal, že došlo ve zprávách k nějakým utopením vlastně, nebo potopením nějakých houseboatů, z důvodu toho, že nedodržovali nějaké pravidla. Můžete mi říct o tom blíže, jako k čemu tam teda došlo? Došlo tam k tomu, že my děláme pravidelné schůzky se zástupci provozovatelů plavby, obcí, kraje, rezortu a tak dál. Děláme to přímo na Orlíku každý rok, někdy i dvakrát, aby jsme informovali o tom právě ve vazbě na výstavu toho protipovodňového opatření, jo, protože to je docela věc zásadní, že jo, tak aby věděli, jaké budou pohyby hladiny, kdy, jaké budou věci, i omezení třeba, já nevím, přejíždění přes hráz, že jo, a různý objízdní trasy a tak. A co se týká této situace, která nastala mezi Vánoce a Silvestrem v prosinci loňského roku, tak bylo to, že hladina teda byla snížená a jak to tak bývá, tak ne všichni vlastníci houseboatů, tady se týkalo zejména o houseboaty, tak nedodržují věci, které jsou. Já nechci teďka, myslím si, že ani není účelem tohohle z toho našeho pořadu si říkat, kdo, co to, ale prostě už jenom z titulu zákona, vyhlášky a tak dál, tak na zimní období má provozovatel toho plavidla povinnosti nějaké zajistit. Buď dát to plavidlo mimo vodní nádrž, mimo pozemky, které jsou, co se týká té plochy nádrže, nebo najít takovou lokalitu,
která je relativně, jako není, řeknu pak, v hlavním proudu třeba nebo tak, a zajišťovat postupné vyvazování toho plavidla ve vazbě na kolísání hladiny. Tato legislativní úprava je potom promítnutá ještě i do vyjádření státní plavební správy nebo do souhlasu, který dostávají všichni tyto provozovatelé plavidel. Dále je to ještě dáno většinou ve vyjádření příslušného odboru životního prostředí nebo obce, který dává souhlas. No a pak samozřejmě všichni tyto mají s náma smlouvu o nějakém kotvení a tam tyto podmínky jsou také. Tam ty podmínky jsou teda uvedené všechny? Všechny. Ty podmínky jsou všechny uvedené. Tady, jak jste ukazovali teďka ten shot, neznám toho pána, co tam byl v červeném tričku, ale vybavuju si tu reportáž, kdy on tam řekl větu, která zněla, no benzín je drahý, tak já přeci nebudu jezdit furt koukat na to, abych to vyvazoval. Jo, ale potom tam ještě zaznělo právě, myslím si, že říkali, že mají právě smlouvy z roku 2007-2009. Ale dobře, ale to je smlouva, která víceméně se mění pouze, co se týká nějakých ekonomických záležitostí. Jasně. Aha, takhle. Podmínek toho místa a to, ta nemůže být jiná, protože ta legislativa je takhle nastavená a v podstatě ani bychom to teoreticky v té smlouvě mít nemuseli, protože zákon a vyhláška jasně říká tyto věci. Ale nastala teda tato situace, takže je to politováníhodný. Na druhé straně byla to klasická ukázka toho, že my jsme museli snížit hladinu z toho důvodu, že byla předpověď Českého hydrometeorologického ústavu, že přítok do Orlické nádrže bude přes nějakých 380 metrů krychlových za sekundu. Čili to byla věc klasická vázána na povodňovou situaci. A v tuto chvíli my na svých webových stránkách všude toto zveřejňujeme. Já jsem si dokonce nechal ukázat a prověřit vlastně, kdy jsme tu informaci dali, že byla opravdu prokazatelně včas hned na tu výstrahu ČHMU a vlastně v tu chvíli oni mají tu povinnost si to hlídat a vyvazovat. A jsou lokality, které prostě mají tam někoho, kdo tam třeba na tom houseboatu bydlí a dělá to za všechny, nebo si zavolají, nebo tak, a jsou tam lokality, kde prostě nikdo nebyl. To my nezajistíme. Takže došlo k tomu, že ta hladina byla snížená. Musím říct, že moji kolegové na centrálním vodohospodářském dispečinku měli mnoho telefonátů, lidi se ptali, vysvětlilo se a tak dále, no ale pak byli také tací, kteří prostě nejeli, neudělali, no a pak byli překvapeni, že jim ta loď sedla. Takže to byl ten důvod a ta příčina. My jsme teda, protože se snažíme nějakým způsobem tomu vyjít vstříc, tak jsme udělali jednu věc, která funguje teďka už od hned vlastně v průběhu lednu, že jsme umožnili, že kdo má zájem z provozovatelů plavby, či řeknu tyto houseboatáři třeba nebo kdokoliv jiný, kdo tam má nějaké plavidlo, prokáže se jako vlastník nebo uživatel a papíry k tomu, tak a nahlásí svoje identifikační údaje, tak pokud nastává takováto nebo situace mimořádná, která je dána třeba opravdu rychlou meteorologickou předpovědí, že jo, nebo může nastat třeba nějaká provozní záležitost havarijní a bude se měnit rychle hladina, ono je úplně jedno, jestli to nahoru nebo dolů, že jo, ale dojde k nějaké změně té hladiny, tak jim budeme posílat SMSky. Takže dostanou i od nás SMS zprávu, je to na základě potom konzultace s nimi, s některými, aby jsme vyšli vstříc tomu, kdy chápu, že někdo řekne, já jsem zaměstnání a nemůžu celý den sledovat vaše webové stránky, že jo. Takže dostane informaci, že něco takového bude a pak už si to dokáže hlídat a to je, takže to si myslím, že je ke spokojenosti obou dvou stran, aby jsme jakoby zamezili nějakým podobným věcem. Na druhé straně to, že někdo nenaplňuje a nesplňuje ty podmínky, které jsou jak z platné legislativy nebo i z dalších smluv a jak říkám, rozhodnutí státní plavební správy obcí, tak to samozřejmě my nenahradíme, ale myslím si, že poškození byly zejména oni tím, co neučinili. Jasně. Takže v podstatě doporučení dodržovat pravidla, které jsou nastavené, zákony, které jsou nastavené, a co vychází ze smluv, vlastně, které máte z povodí.
Já bych dokonce vypustil to slovo doporučení. Já myslím, že to je někdy problém v celé naší společnosti. Jestliže máme nějaká pravidla, nějaké zákony, tak já to beru tak, že mám dodržovat. Já přeci v tu chvíli o nich nemůžu polemizovat, protože ve chvíli, kdy to vezme lidovou tvořivost a pak se, nedej Bůh, něco stane, no tak se všichni divějí, že jo? A když někomu řeknete, no jo, Franto, ale tadyhle, teď to máš napsaný už v zákoně. No a teď to nikdo nedodržuje. No to asi je cesta do pekel, že jo, tohle z toho. A já to mám 10 let. A nikdy to nebylo, že jo? A vždycky to dělám takhle. To jsou ty argumenty, které jsou. Takže... A jsou vůbec ještě, nebo ještě možnost vůbec zakládání nových kotvišť kolem Vltavy, nebo je to nějak pozastavené? Jak to vůbec funguje tady to? Helejte se. Je to tak, že my jsme skoro okolností koncem loňského roku proběhlo velké jednání v rámci Středočeského kraje o Slapské nádrži. Protože tam je kotvišť plavidel relativně hodně a už to někde působí problémy. My jsme jako Povodí Vltavy už před mnoha lety zpracovali pro naší vnitřní potřebu, podotýkám, pro naší vnitřní potřebu studie, které se jmenují studie využití vodní plochy a břehových pozemků, které slouží mým kolegům, kteří právě dělají pak ty vyjadřovací činnosti a mají vydat souhlas nebo nesouhlas k tomu, zda někde může být kotviště nebo nemůže být, tak aby měli z čeho racionálně vycházet, tak je to dokument, který ukazuje stávající situaci plus ještě možnosti, kde jsou nějaké nabídky. Jakoby. A samozřejmě je to za předpokladu toho, že nesmí to ohrožovat plavební dráhu, jsou tam pak, já nevím, různý pláže ke koupání a další aktivity, aby to byl takový konsenzus. Neřeší to ovšem to, jak pokud je někde ještě volná lokalita, jak si ten zájemce vyřeší přístup. Buď přes obecní pozemky nebo soukromé, to my nemůžeme tohle z toho suplovat. My jsme to nikdy nezveřejnili a to z jednoho prostého důvodu, že kdyby jsme to zveřejnili, tak hned se toho někdo chopí a požádá o všechno, že jo, a pak s tím začne, pardon za to slovo, berte ho v úvozovkách, kšeftovat a nabízet a tak dál, že jo, a to asi není ten účel. Nicméně, když vezmeme tu Slapskou přehradu, tak vzhledem k její morfologii, které je to relativně zaříznuté údolí, je tam spoustu chat na březích a tak dál, tak tam je ta situace trošičku jiná, že plno i těch plavidel mají ty chataři a tak, a je to tam opravdu relativně plné. Takže starostové obcí a Středočeský kraj spolu s námi chceme tu situaci nějakým způsobem řešit, takže teď jsme se dohodli na tom, že zaktualizujeme tu studii využití vodní plochy břehových pozemků, destinační společnosti tam udělají nějakou studii, co by se kde dalo využít a zkusíme to nějakým způsobem napravit. Když půjdu na Orlickou, tak tam je ta situace trochu lepší. Když půjdu na Lipno, tam je ta situace nejlepší, že jo, protože ta plocha je relativně velká. Je to daleko od Prahy, takže ten nápor tam není tak velký. No ale jinak, když půjdu potom dál ještě, co se týká Hněvkovice, že jo, České Vrbné a půjdu do Českých Budějovic, tak tam ty určité prostory jsou a tam jsme třeba my zprovoznili loni od dubna zcela nové vývaziště v Českých Budějovicích pod Dlouhým mostem, 30 plavidel pro dvě velké lodě, ty výletní, které tam jsou a vlastně děláme to i ve spolupráci, snažíme se, aby to korelovalo s požadavky těch místních samospráv, případně těch destinačních společností, protože v tom vidíme tu věc propojení vlastně té vody s turistikou, s nějakým přínosem pro ty obce a tak dál, takže i ty projekty jsou, ale když vezmu teda tu vltavskou vodní cestu, tak více možností je teďka na té části Horní Vltavy, než v té části, řeknu, Slapské nádrže, Orlická nádrže, natož teda Vltavy směrem dolů nebo v Praze. A tady v Praze je ta situace ještě úplně jiná, protože vedení města současné nebo minulé, uvidíme, jak současné, není úplně nakloněno nějakému provozu nebo rozvoji vodní dopravy nebo plavby. No. Jako spíš rekreační asi, že? No, tady je to dáno spíš tím, že v Praze je nějakých
teď mě nechytejte za slovo, zhruba kolem 55 takových těch výhledních lodí. Takže ono, když se na to někdy podíváte, je pravda, že celá Vltava je plná těchto lodí, proplouvají komorami, je to pro turisty zejména, že zajedou pod Bránickou skálu nebo pod Vyšehrad a zpátky. Na druhé straně i ta rekreační plavba i tady má svůj boom a má to tady svoje místo, takže je potřeba hledat nějaké koncenzi, že jo, a nějaké kompromisy v tom. A myslím si, že tady to naráží hodně na to, že obyvatelé, teď řeknu třeba moji spoluobyvatelé, protože taky jsem žiju v Praze, tak budou říkat, no teď ty lodě voze jenom ty turisty, co my z toho máme, je to biznis. Na druhé straně je tady plno jiných, že, lidí, co mají svoje soukromí lodičky a tak dál. A já si myslím, nebo jsem o tom přesvědčený, že si myslím, takový ten, žijeme v Čechách, že jo, takže víme, že každý má na všechno názor a dokáže velmi snadno odsoudit někoho druhého, když má něco jiného, co já nemám, že. Takže myslím si, že ta doba, kdy se říkalo, že ty jachty a ty plachetnice mají ty bohatí, a co my máme jako na toto, no tak já myslím, že tohle už je pryč, protože když se podíváte do registru plavidel a tak dál, tak si myslím, že za poslední roky a to včetně toho covidu vlastně, který proběhl, tak ty lidé hledají jakoby nové možnosti rekreace a místo do zahraničí jedou a jezdí tady a jezdí na vodu a když si někdo půjčí houseboat tamhle na Orlíku, stráví s dětma krásný týden, že jo, někde je to úplně jiný úhel pohledu na to okolí, na přírodu, přijdou do míst, kde nikdy nebyli a tím chci říct, že prostě z mého pohledu rozhodně už neplatí to, aby někdo tomu házel klacky pod nohy jenom proto, že to je pro určitou, teď prosím vás, v uvozovkách skupinu z bohatlíků, tak proč bychom to měli podporovat? Není to tak. Já doufám, že to vnímáte stejně teda. Ale... No, určitě a navíc bych jenom rád řekl, že už i turisté na lodích z Německa po Polabi, po Vltavě se k nám dostávají, protože potkávám prostě na vodních cestách. Jo. Jediná věc, co je mrzela, takže se s těmi, oni mají trošku větší lodě, takže se s nimi nedostanou až jako třeba na ty České Budějovice, ale jednou to určitě bude, takže to jenom budu za ně rád a i za sebe samozřejmě. Ne, to bude, až budou ty lodní zdvihadla na Slapech a na Orlíku, že jo, pak už tomu nebude nic bránit a myslím si, že máme trochu rezervy, ale tam zase orientuje své síly teďka to ředitelství vodních cest a to je na určitá stání, zejména na Labi a potom... Teď se dělá Labe, no. Přesně, a na tom dolním úseku Vltavy, že jo, pod Prahou, protože tam zase takovýchhle stání a míst moc není, takže jinak přeci, že jo, z Českých Budějovic do Hamburku sportovní lodí nebo nějakým plavidlem do těch 10 metrů doplujeme. Přesně to tak, navíc teďkom ještě vznikla, nebo respektive celoevropská aplikace Euris, a tam je to krásně vidět, to propojení prostě těch evropských vodních cest i od nás. Z České republiky se dostaneme kdekoliv. Jo. Přesně, to je vlastně z loňského roku, že jo, Euris. Přesně tak, ano. A co vy dovolenou trávíte na lodi, nebo od vody úplně pryč radši? Hele, na lodi netrávím. Samozřejmě mám průkaz vůdce malého plavidla a další tyhle věci, takže každý rok se na té lodi svezu někde, ale já teda osobně trávím dovolenou nejradši někde, kde je co nejméně lidí. Rád ji trávím tady u nás v Čechách, byť to někomu může přijít divný, tak dokonce i rádi jezdíme pod stána do různých takovýchto lokalit jako a tak dál, takže to je fajn. Dokonce nechal jsem to zní ošklivě teda, jako jo, ale přesvědčil jsem celou rodinu, včetně dětí, byť už dvě s náma nežijou, že mají všichni vůdce malého plavidla, aby ty věci mohli využívat, protože je to hezký a i když si potom přijedete i na to Lipno třeba, že jo, tak si mohou půjčit nebo si sjednají a je to, a pokud se týká toho, kde jezdím nebo dostanu se a jedu na loď, tak v podstatě za poslední roky je to vždycky jenom na Lipně. Tam je ten potenciál pro mě takovej jako nejpřirozenější, nejpřírodnější. Ano, je to tam omezený sice, že jo, určitou formou využívání motoru a tak dál, ale zase neumím jezdit na plachetnici, jo.
a těch plachetnic, těch tam jezdí hodně, je to nádherný a ten přece jenom to jezero Lipenský dává velký prostor a potenciál k tomu, takže tam ano. Na plachetnici jsem taky neustálý začátečník, ano, to je pravda. Hele, já to ani neskoušel, jo, protože by ti děti to umějí a tak dále, ale já když si představím, že bych se měl rychle třeba vohnout po to ráno, tak nevím, jak bych to stíhal všechno. Pořídil jsem si malou plachetnici, u které mi sdělili, že je nepřevraditelná. Převratil jsem ji. Tomu nevěřím, přesně. takže všechno jde. Chtěl byste ještě něco vzkázat našim posluchačům, jestli máte nějaké přání, jestli máte nějaký projekt, který byste chtěl dokončit v co nejbližší době. Helejte se, když zůstanu, asi bychom měli zůstat u té vody teďka, že jo, vlastně i to, co jsou asi převážná část posluchačů, lidí, kteří jezdí na vodě. Možná bych udělal ještě takovou zkratku k tomu, že máme i jinou část vodáků, že jo, kteří jezdí na raftech, kteří na to přijedou do vyššího brodu. Musím říct, že Vltava je vlastně jediná řeka, která bude splavná vždycky, že jo, pro tyhle vodní sporty, protože díky tomu, že vždycky budeme odpouštět z Lipna nějaký i minimální odtok, tak stačí na to, že ten úsek Vltavy směrem od vyššího brodu do Krumlova, do Boršova a tak dál bude splavný vždycky. Víte, já mám problém s tím alkoholem na vodě. A vysloveně nesouhlasím s tím, že bylo teda přijato, že se může dát člověk jedno pivo nebo tak, protože znáte to, dáte si jedno, pak si dáte druhý, třetí. A vidím to zejména teda, řeknu, mezi těmi, kdo jezdí na těch raftech kánových a tak dál. Máme s tím problém i jako správce vodního toku, kdy neumíme ošetřit nikdo, ani živnostenský úřad, to, aby se neprodával alkohol, když si udělají stánek, taky na raftu uprostřed vody a tak dál. A musím říct, že máte to skoro rok co rok, kdy bohužel dojde ke ztrátě životu, že jo. Na tom převrátí se vám loď, ono i ten raft se vám převrátí, loni v Českém Krumlově, že jo, dva životy. A přijde mi to zbytečný a myslím si, že jedna věc je užít si tohle, z toho nikomu to nebráním, nebo nechci vymlouvat, ale nemusí to být zrovna na té lodi. Vždycky někdo zakotví a pak ty večery a rána, do rána je taky hodně času, že jo, kdy se ty věci dají udělat. Takže to je jedna taková věc, co se týká druhý, když půjdu třeba do těch plavidel, o kterých jsme se převážně teďka bavili, tak jsou půjčovny bez řidičáku, že jo. Tam s tím mám trochu problém, ty, kteří využívají tyto služby tady v Praze, a chtěl bych požádat všechny, aby nepřeceňovali svoje síly, když jedou do plavební komory. Nikdy neprojedete plavební komorou stejným způsobem. Vždycky, když se vám ta vrata otevřou nebo něco, foukne po každý jinak, jsou to jiné věci a není to jednoduchý a musím říct, že potom řeší se x plavebních nehod. Každý vynadá tomu mému kolegovi, komorníkovi, který tam je, že jo, který plní ty svoje povinnosti, protože buď ta voda vytéká dole hodně rychle, nebo málo, nebo něco. Prostě je to technické zařízení, má to taky nějaké své parametry, takže ono to chce asi schovývalost a toleranci z obou dvou stran. A jinak si myslím, že prostě trávit čas a dovolenou na vodě je fajn. Takže bych naopak těm, kdo k tomu inklinují, nebo to ještě neskusili, tak bych přál, ať to zkusí. A je to hezký a musím říct, že třeba ta horní část Vltavy teďka je velmi pěkná. Dostanete se vlastně z Orlíka až do Českých Budějovic. Není problém to nějakým způsobem vyzkoušet, je to fajn. A chce to akorát, aby bylo, že jo, hezké počasí a to je asi takovej můj vzkaz. Trochu trpělivosti by to chtělo s tím, že se snažíme teda ještě rozšířit tu infrastrukturu, že jo, co se týká těch kotvišť a to zázemí, protože myslím, že to vidíme, že i to dimenzování přístavu, ať je to hluboká České Vrbné, když jsem teda v těch končinách tam na jihu, tak kapacitně jako už to pomalu přestává stačit, takže proto tam děláme. Já osobně bych si přál, aby
některé projekty, které máme připraveny a už dávno mohly být, ve vazbě na rozšíření třeba přístaviště v Týně nad Vltavou a tak dále, všechno bylo projednáno, aby i někteří úředníci nám byli trochu více nakloněni a dali se ty věci snadněji projednat, zejména v Centrální komisi ministerstva dopravy, a ne, že se všechno prošvihne časově a pak se řekne, no teď ona to byla chyba, mohlo to být. Asi mi rozumíte. Ano, ano. Jinak plavbu jsem absolvoval z Českých Budějovic vlastně minulý rok. Můžu všem doporučit. Navíc je pořád období, kdy, když nepotřebujete mít kolem sebe zástupy lidí, tak je to, myslím, teď takové období, kdy prostě ta vodní cesta jako bohužel sice není využívaná, ale je to prostě super. Přesně. A víte, když jste tohle zmínil ještě, tak já si myslím, že v naší veřejnosti tak obecně panuje, že je fajn zajít si na Baťův kanál. Jo, na plavbu. Je to stejný, že opučíte si plavidlo a tak dál. Je to hezký na Baťovém kanále. Má to tu výhodu, že tam máte kolem i ty hmyzí sklípky, že jo. Ale mimo sezonu. Ale kdo si neprojede, řeknu, tu horní část Vltavy a ty úseky, nebo když si je někdo z těch lidí potom projede, tak zjistí, jak je to krásný, jak je to jiný. Tam jste opravdu na řece. Takže jako myslím, že pro lidi, kteří o to mají zájem, tak možnosti jsou tady, je neustále co objevovat a je to hezký koníček a myslím si, že se tady dá na té vodě užít opravdu pěkná dovolená. Super, to byla krásná tečka. Děkuji moc za rozhovor. Přeju krásnou plavbu životem i na vodě. Já vám tež. Loučím se. Thank you.